Věděla si, že můj Petr musel nadlouho odjet do Německa. Zakázka ve stuttgartské automobilce, velký projekt, skvělé peníze a pro mě prázdný byt v našem malém moravském městečku Kamenný Vrch. Zdi najednou působily tak chladně, každý zvuk v noci zněl jako hrozba. První dny byly peklo. Ticho bylo tak tíživé, že jsem si pouštěla televizi jen proto, abych slyšela lidské hlasy. Ale prázdnota, která po Petrovi zůstala, tak křičela hlasitěji. Pak mě to napadlo. Pan Marek. Náš soused z přízemí naší prvorepublikové vily. Pán v Letech, bývalý historik umění, vdovec. Vždy tak zdvořilý, s očima, které se dívaly, jako by viděli nejen vás, ale i příběh za vámi. Jeho byt byl hned pod naším a často jsme si povídali na zahradě. Byl stělesněním bezpečí a klidu. A tak jsem sebrala odvahu, zaklepala na jeho dveře s malou dušičkou a zeptala se, zda bych na pár týdnů nemohla přebývat v jeho pokoji pro hosty. Jen než si zvyknu být sama. K mé úlevě s radostí souhlasil. První dny byly balzámem na duši. Společné večeře, tiché rozhovory o umění, o starých časech. Vůně jeho dýmky a starých knih naplňovala dům uklidňující atmosférou. Cítila jsem se bezpečně. Ale jak čas plynul, začala jsem si všímat něčeho zvláštního. Když jsem se večer uchýlila do svého pokoje, měla jsem pocit, že nejsem sama. Byl to jen pocit, nic hmatatelného. Jako stín na periferii zraku, který zmizí, když se na něj podíváte. Můj pokoj měl velké okno vedoucí do zahrady, přímo naproti oknu do jeho pracovny. Zpočátku jsem tomu nevěnovala pozornost. Ale pak jsem si toho všimla. Večer, když jsem si četla v posteli, oděná jen v lehkém saténovém nočním prádle, světlo v jeho pracovně bylo vždy zhasnuté. Přesto jsem cítila jeho přítomnost. Cítila jsem jeho pohled jako fyzický dotek na své kůži. Nejdřív mě to znervóznilo. Zatahovala jsem závěsy s bušícím srdcem. Ale pak se to změnilo. Ta nervozita se pomalu přetavila v podivné, zakázané vzrušení. Byla to hra? Možná si to jen namlouvám. Jednoho večera jsem se rozhodla to otestovat. Nechala jsem závěsy roztažené. Na sobě jsem měla své oblíbené lehké lněné šaty barvy levandule, které jsem nosila přes den. Pomalu, velmi pomalu, jsem si je začala svlékat. Nevyzývavě, ale unaveně, jako po dlouhém dni. Nechala jsem ramínko sklouznout, odhalit rameno. Pak jsem se na okamžik zastavila a pohlédla směrem k jeho oknu. Nic jsem neviděla. Jen tmu. Ale věděla jsem, že je tam. Cítila jsem to v mravenčení, které mi proběhlo po zádech. Ten pocit byl jako droga. Začala jsem si tyhle chvíle pro sebe užívat. Byly to mé malé úniky. Ve dne jsme byli pan Marek a Alena, dva zdvořilí sousedé. Ale v noci, v tichém bezpečí mého pokoje, jsme byli něco víc. Byla jsem jeho obraz, jeho socha, jeho tajná můza. A on byl můj tichý divák, moje tiché publikum. Jednoho odpoledne, když jsem se vrátila z nákupu, jsem si v předsíni sundala lodičky a s úlevou si promnula unavená chodidla. Když jsem zvedla hlavu, stál ve dveřích do obývacího pokoje a díval se. Ne na mě, ale na mé bosé nohy. Naše oči se na vteřinu střetly. V těch jeho nebyla žádná chlípnost, jen hluboký, tichý zájem. Jakoby oceňoval tvar mé klenby stejným způsobem, jakým by obdivoval křivku barokní sochy. Nic neřekl, jen se mírně usmál a odešel připravit kávu. Ale já jsem věděla. Věděl to taky. Naše tichá hra právě získala nová pravidla. Ten večer jsem si před spaním dlouho masírovala nohy krémem, seděla jsem na posteli a byla zády k oknu.
Závěsy jsem nechala samozřejmě roztažené. Dny plynuly v klidném, téměř meditativním rytmu. Ranní káva s panem Markem, procházky po ospalém náměstí Kamenného vrchu, péče o zahradu. Navenek jsme byli dokonalý obraz klidu a sousedské harmonie. Ale pod povrchem to vřelo. Každý jeho pohled při snídani, každý zdánlivě nevinný dotaz, jak jsem se vyspala, v sobě nesl tíhu našeho nočního tajemství. A já jsem v tom nacházela zvrácené potěšení. Stala jsem se herečkou ve své vlastní hře, mistrně jsem ovládala umění předstírání. Byla jsem klidná, vyrovnaná Alena, zatímco uvnitř mě tančil divoký, nespoutaný oheň. Jednoho dne přišel balíček od Petra. Vždycky mi posílal malé dárky, aby mi připomněl, že na mě myslí. Uvnitř byla krabička s luxusním francouzským prádlem a pár hedvábných punčoch, tak tenkých, že na kůži působily jako ranní mlha. Byl to od něj milý, i když trochu neosobní dar. Ale v mých rukou se okamžitě proměnil v rekvizitu. V nový kostým pro mé noční představení. Ten večer jsem cítila, že okno mého pokoje už nestačí. Ta scéna byla příliš malá. Chtěla jsem víc. Chtěla jsem riskovat. V domě pana Marka byla dlouhá chodba s tmavým dřevěným obložením a starými parketami, které pod každým krokem tiše vrzaly. Na jejím konci stálo obrovské zrcadlo v těžkém zlaceném rámu. V noci, osvětlená jen měsíčním světlem pronikajícím z oken na schodišti, se chodba měnila v galerii stínů. A já jsem se rozhodla, že se stanu jejím jediným exponátem. Počkala jsem, až se celý dům ponořil do ticha. Věděla jsem, že jeho ložnice je na druhém konci domu, ale jeho pracovna, jeho tichá pozorovatelna, byla blízko. Vyklouzla jsem z pokoje jen v lehkém hedvábném župánku. Chodidla se mi chvěla, když jsem se bosá dotkla chladných, starých parket. Každé jejich zavrzání znělo jako výkřik do tmy. Srdce mi bušilo až v krku. Došla jsem k zrcadlu a dívala se na svůj odraz, na vystrašenou a zároveň vzrušenou ženu ve stínech. Pak jsem to udělala. Pomalu jsem si rozvázala župánek a nechala ho sklouznout na zem. Stála jsem tam jen v tom novém prádle od Petra. A pak jsem vzala punčochy. Ten zvuk, to tiché, elektrizující šustění nylonu, když jsem je rolovala v prstech, se zdálo být v tom tichu ohlušující. Zvedla jsem nohu a opřela si ji o malou komodu vedle zrcadla. Pomalu, s přehnanou pečlivostí, jsem si punčochu přetahovala přes chodidlo, přes kotník, přes lýtko. Cítila jsem chladivý dotek hedvábí na své kůži. Každý pohyb byl promyšlený, každý pohled do zrcadla byl kontrolou, zda je kompozice dokonalá. Pak přišla druhá noha. A nakonec tiché, uspokojivé cvaknutí podvazků, které se zachytily do krajky. Celou dobu jsem cítila jeho pohled. Tentokrát to nebylo jen z okna. Cítila jsem ho blíž. Možná stál v pootevřených dveřích své pracovny, skrytý ve tmě. Neviděla jsem ho, ale jeho přítomnost byla téměř hmatatelná. Způsobovala, že vzduch v chodbě zhůstl a jiskřil napětím. Když bylo dílo dokonáno, stála jsem ještě chvíli před zrcadlem. Pak jsem sebrala svůj župan a tiše jako přízrak zmizela zpět ve svém pokoji. Druhý den ráno bylo všechno jako obvykle. Téměř. Když jsem přišla na snídani, na té malé komodě v chodbě, o kterou jsem si opírala nohu, ležela velká, těžká kniha. Monografie Egona Šíleho. Srdce se mi na okamžik zastavilo. Pan Marek seděl u stolu a četl si noviny, jako by se nic nestalo. Po snídani, když odešel na zahradu, jsem nemohla odolat. Otevřela jsem knihu. Byla otevřená na stránce s jednou z jeho slavných kreseb. Studie ženského těla, sedící postava s provokativně zdviženou nohou v černé punčoše.
Pod kresbou byl jen název Pokušení. Nebyl to sen. Věděl to. A právě mi odpověděl. Naše tichá hra se právě stala dialogem. Den po odhalení šíleho kresby bylo ticho mezi námi jiné. Už to nebylo jen ticho dvou sousedů, kteří nemají co říct. Bylo to ticho plné slov, která se bála vyjít na povrch. Každý pohled, každé gesto bylo jako věta v naší tajné konverzaci. Když mi podával cukr ke kávě a naše prsty se na vteřinu letmo dotkly, bylo to jako výbuch. Cítila jsem, jak se napětí mezi námi dá krájet. Už jsme tu hru nehráli, my jsme se tou hrou stali. Toho odpoledne, když jsme seděli na terase a předstírali, že čteme, prolomil to ticho. Ale no, řekl a jeho hlas zněl klidně, ale pod povrchem jsem slyšela lehký záchvěv, mám ve své pracovně něco, co bych vám rád ukázal. Něco, co mi vás připomíná. Něco velmi krásného. Měla byste dnes večer čas. Nebylo to jako pozvání na kávu. Byla to audience. Vstupenka do svatyně, kterou jsem dosud znala jen z pohledu přes okno. Srdce se mi rozbušilo, ale můj hlas byl překvapivě klidný. Moc ráda, pane Marku. Celé odpoledne jsem byla jako na trní. Bylo to jako připravovat se na první schůzku. Co si obléct? Už nešlo o noční prádlo nebo letní šaty. Tohle bylo jiné. Tohle bylo skutečné. Nakonec jsem zvolila jednoduché, ale elegantní pouzdrové šaty v barvě půlnoční modři. Látka byla těžký samet, který se na světle leskl a na dotek byl hříšně hebký. A k tomu boty. Černé lakované lodičky na tenkém, vysokém podpatku. Byly nepohodlné, ale jejich zvuk na parketách byl přesně to, co jsem chtěla. Ostré, sebevědomé klapnutí. Moje zbroj. Přesně v 9 jsem zaklepala na dveře jeho pracovny. Dále ozvalo se zevnitř. Když jsem vešla, dech se mi zastavil. Místnost byla osvětlena jen jednou starou lampou s vitrážovým stínidlem, která vrhala teplé, medové světlo na stěny plné knih. Ve vzduchu se mísila vůně starého papíru, kůže a jeho tabáku. A z rohu místnosti, z gramofonu, se tiše linuly první tóny Smetanovy Vltavy. Nastražil scénu. A já byla hlavní herečkou. Neukázal mi obraz ani sochu. Mlčky mě vedl k velké prosklené skříni, která stála ve stínu. Když rozsvítil malé světlo uvnitř, zalapala jsem po dechu. Nebyly tam knihy ani umělecké předměty. Byly tam boty. Desítky párů dámských bot. Ale neledajakých. Byly to historické kousky, od barokních střevíčků z brokátu přes secesní kotníkové boty s desítkami knoflíčků až po elegantní lodičky z 20. let. Byla to sbírka. Muzeum. A já jsem konečně pochopila. Jeho posedlost nebyla jen dívat se. Bylo to něco mnohem hlubšího. Byl to fetiš, povýšený na umění. Každý pár má svůj příběh, zašeptal a stál tak blízko, že jsem cítila teplo jeho dechu na krku. Patřili ženám, které tančily, milovaly, plakaly. Jsou jako schránky na jejich duše. Pak otevřel skřínku. Vzal do ruky jeden jediný střevíček. Byl z tmavě rudého sametu, s elegantní stříbrnou přeskou, z doby, kdy se ženy ještě spoléhaly na korzety. Vypadal tak křehce, tak nebezpečně. Otočil se ke mně. V jeho očích byl plamen, který jsem tam nikdy předtím neviděla. Horečnatý, prosebný. Hudba Vltavy v pozadí gradovala, jako vlna připravená se zlomit. Prokázala byste mi tu čest, ale no, jeho hlas byl sotva slyšitelný šepot. Zkusila byste si ho? Jen na chvíli. Držel ten malý, starožitný střevíček v ruce jako obětinu. Vzduch v místnosti zhůstl tak,
že se nedal dýchat. Dívala jsem se na ten kousek historie, na symbol stovek neznámých osudů, a pak do jeho očí. Čas se zastavil. Všechno záleželo na mé odpovědi. Čas se v té chvíli natáhl do nekonečna. Vltava z gramofonu dohrála a v pracovně se rozhostilo absolutní ticho, přerušované jen tlukotem mého vlastního srdce. V jeho očích, upřených na mě, byla celá paleta emocí, touha, zranitelnost, uctivý obdiv. Držel ten rudý střevíček jako svátost. Nebyla to chlípná výzva. Byla to otázka. Otázka, zda mu dovolím vstoupit do mého světa a zároveň, zda jsem ochotná vstoupit do toho jeho. Pomalu, aniž bych od něj odtrhla pohled, jsem přikývla. Viděla jsem, jak se mu v očích zaleskla úleva. Neřekl ani slovo. Jen mi pokynul k masivnímu koženému křeslu, které stálo u krbu. Posadila jsem se. Samet mých šatů chladil na rozpálené kůži. Pozoroval každý můj pohyb. S bušícím srdcem jsem si mírně nadzvedla lem šatů, jen tolik, abych odhalila kotník. Pak jsem pomalu, jako v nějakém hypnotickém tanci, natáhla nohu vpřed. Pan Marek přistoupil a udělal něco, co jsem nečekala. Poklekl. Poklekl přede mnou na starý perský koberec. V tu chvíli se dynamika naší hry obrátila. Už nebyl jen divákem nebo režisérem. Byl mým služebníkem. Mým oddaným obdivovatelem. Vzal mou nohu v černé lodičce do svých dlaní. Cítila jsem jejich teplo a lehký třes. Jeho prsty, suché a teplé od papíru starých knih, se s neuvěřitelnou opatrností dotkly mého nártu a pomalu mi vyzuli mou botu. Ten moderní, lesklý kousek kůže odložil stranou, jako by to byl bezcenný artefakt. Teď byla má bosá noha v jeho rukou. Byl to ten nejintimnější dotek, jaký jsem kdy zažila. Mnohem intimnější než polibek. Pak vzal ten starožitný sametový střevíček. S dechem zatajeným v plicích jsem sledovala, jak ho opatrně nasazuje na mou nohu. Chladivý dotek 100 let starého sametu na mé kůži. Vůně prachu a zapomenutých parfémů. Jeho prsty se letmo dotkly mého kotníku, když zapínal stříbrnou přesku. A pak střevíc padl. Padl, jako by byl odlit přímo pro mou nohu. Nebyl ani těsný, ani volný. Byl dokonalý. Zůstal klečet a díval se na mou nohu v tom rudém klenotu. Jeho pohled byl plný takové emoce, takové extáze, že jsem musela odvrátit zrak. V tu chvíli jsme překročili všechny hranice. Už nebyla žádná hra, žádné předstírání. Bylo to jen ticho, sdílené tajemství a rudý samet na mé kůži. Dva světy, dva lidé, spojeni v jednom jediném okamžiku, který se vymykal času. A právě v té chvíli, kdy se zdálo, že se vesmír zastavil, prořízl to posvátné ticho ostrý, brutální zvuk. Drrrn. Drrrn. Trhla jsem sebou, jako by do mě uhodil blesk. Ten zvuk byl tak cizí, tak nepatřičný v této starobylé místnosti. Znělo to jako poplašná siréna. Byl to můj mobilní telefon, který jsem nechala na malém stolku u křesla. Pan Marek zvedl hlavu, jeho tvář byla jako maska šoku a zmatení. Oba jsme se podívali na displej, který zářil do přítmí. Na obrazovce svítilo jméno a fotka usmívajícího se muže. Petr volá. Můj manžel. Můj vzdálený, nic netušící manžel se rozhodl zavolat právě v tuto chvíli. Pan Marek stále klečel u mých nohou. Na jedné noze jsem měla moderní černou lodičku. A na druhé rudý sametový střevíc z jiného století. Zmrzla jsem. Telefon zvonil dál, neúprosně, a každý jeho tón byl jako úder kladivem do křehkého skla našeho tajného světa. Ledový chlad.
To bylo první, co jsem ucítila. Zvuk Petrova hlasu v telefonu byl jako kus ledu, který mi projel páteří a zmrazil mě na místě. Zatímco se jeho veselý, nic netušící hlas ptal, jak se mám, můj pohled byl přikovaný k panu Markovi. Stále klečel. Jeho tvář byla nečitelná, ale v očích se mu zračilo něco, co tam dosud nebylo, stín reality. Stín mého druhého života, který právě vtrhl do naší tajné svatyně. Ano, Petře, všechno v pořádku, vykoktala jsem a můj hlas zněl cize a tenounce. Jen jsem se dívala na film. Pan Marek se pomalu, neslyšně zvedl. Už neklečel. Stál přede mnou jako tichý svědek mé lži. Jeho postava se rýsovala proti světlu lampy, vysoká a nehybná. To je skvělé, Alenko. Mám pro tebe novinku. Obrovskou. Podařilo se mi dokončit projekt dřív. Všechno je hotové. Zítra ráno sedám na první letadlo. Zítra večer jsem doma. Ta slova. Každé z nich bylo jako úder. Zítra. Zítra bude tady. V tomto domě. V tomto bytě. Zítra bude konec. Konec všemu. Křečovitě jsem svírala telefon a snažila se dýchat. Pár dalších mechanických slov, lží o tom, jak se těším, a pak jsem hovor ukončila. Telefon mi vypadl z ruky na koberec. Ticho, které nastalo, bylo horší než jakýkoliv křik. Bylo to ticho pohřbených snů a zlomených kouzel. Podívala jsem se na své nohy. Na jedné moderní černá lodička, symbol mého života s Petrem. Na druhé rudý sametový střevíc, symbol zakázaného světa, který jsme si vytvořili s panem Markem. Musela jsem si vybrat. Beze slova jsem se sehnula a rozepnula stříbrnou přesku. Stáhla jsem si střevíc z nohy. Látka naposledy pohladila mou kůži. Vstala jsem a podala mu ho. On mi na oplátku podal mou černou lodičku. Byla to tichá, bolestná výměna. Předání klíčů od dvou různých světů. Nechtěl jsem vám způsobit potíže, ale no, řekl konečně a jeho hlas byl chraplavý. Chtěla jsem něco říct. Cokoliv. Poděkovat mu. Křičet na něj. Plakat. Ale z mých úst nevyšel ani zvuk. Jen jsem přikývla, otočila se a téměř vyběhla z jeho pracovny. Utíkala jsem chodbou, která ještě před chvílí byla mou scénou, a teď byla jen únikovou cestou. Ve svém pokoji jsem se zhroutila na postel. Všechno se točilo. Vzrušení, strach, vina a podivný, palčivý pocit ztráty. Hra skončila. Zítra se vrátí normální život. Ale já už jsem nebyla normální. Byla jsem navždy změněná. A pak jsem si toho všimla. Na nočním stolku, vedle mé lampičky, ležel malý, v kůži vázaný deník. Nebyl můj. Opatrně jsem ho vzala do ruky. Kůže byla stará a popraskaná. Musel ho sem položit, když jsem se připravovala. Když jsem byla ve sprše. Věděl, že se Petr vrací. Tohle byl jeho poslední tah ve hře. S třesoucíma se rukama jsem deník otevřela. Písmo bylo elegantní, staromódní, psané ženskou rukou. Náhodně jsem otevřela stránku uprostřed. Datum bylo zažloutlé, 12. listopadu 1928. A pod ním stálo jen pár vět. Dnes mi daroval rudé střevíčky. Říká, že v nich tančím jen pro něj, tady v jeho pracovně. Jsou jako kouzelné. Ale bojím se jeho očí, když se na mě dívá. Je v nich stejný oheň, který vidím v krbu a který dokáže pohltit celý dům. Bojím se, co se stane, až se můj manžel za týden vrátí z Vídně. Říká, že se nemusím bát.
že všechno zařídí. Zůstala jsem sedět, neschopná pohybu. V ruce jsem držela deník ženy, která žila před 100 lety. Ženy, která nosila stejný rudý střevíc. Ženy, která měla manžela ve Vídni. A muže se spalujícím pohledem. Můj příběh nebyl můj. Byla to jen ozvěna. Opakování. A s hrůzou jsem si uvědomila, že nevím, jak její příběh skončil. A co přesně pan Marek zařídil. Zítra se můj manžel vrací domů. A já jsem uvězněná v příběhu, který neznám, s mužem, jehož tajemství jsou možná mnohem temnější, než jsem si kdy dokázala představit.